Dobrý den, vítám vás ve studiu 21, dnes výjimečně z 15. podlaží Baťova mrakodrapu a spolu se mnou vítám i náměstka hejtmana Zlínského kraje, pana Radka Doležela. Dobrý den. Dobrý den. Pane náměstku, my se tak potkáváme jednou za půl roku, ale je pravda, že dopravní situace, především co se týká významných staveb ve Zlínském kraji, je tak dynamická, že i za ten půl rok se určitě stalo mnoho, takže udělejme na úvod takovou tu rekapitulaci. Začneme D49. Právě jsem se vrátil z kontrolního dne. Jáže z Hradu. Právě jsem se vrátil z kontrolního dne. Běží vše podle plánu, takže časové harmonogramy sedí. A jsou tam nějaké drobné detaily typu čištění komunikací, protože vidíte, to počasí je takové proměnlivé, takže skutečně ty cesty jsou špinavé, oni to pravidelně uklízí, ale lidi si myslí, že budou jezdit jenom po čistých cestách, tak to nejde. Takže oni každý večer to všechno uklidí, do rána je to čisté, ráno zase najedou, zase je to špinavé a pořád dokola, takže to je jeden ze zásadních problémů. Samozřejmě v těch obcích okolo té stavby se zvýší ta doprava ve chvíli, kdy se tam naváží ta zemina. Takže starostové brečijou, jakým způsobem se jim tam zvedla doprava. My jim říkáme, vydržte, bude to 14 dní, přesunou se jinde. Takže to všechno běží, ale harmonogram je naplňovaný. Mělo by to být tak, jak to má být. Myslím si, že nejvíc takových protestních hlasů v posledním času bylo z Holešova, kdy díky uzavřené průmyslové zóně se tam zvýšil provoz. Už je to lepší, anebo ten horizont časový, kdy se to zlepší, je jaký asi? Horizont časový, kdy se to zlepší, je řádově 14 dní. Já teď trošku, protože jsou Holešovák, si malinko přihřeju svoji polivčičku. Přihřívejte. Je pravdou, že předcházející pan starosta, který byl v pondělí odvolán, trošku šířil paniku mezi lidma. Reálně ta doprava příliš nevyrostla. Nevyrostla tak, aby byla mimo meze, které je schopna unést silnice druhé třídy, která je koncipovaná až na dopravu o hustotě 20 000 vozidel denně. A v tom Holešově se to pohybuje mezi 13 a 14 000 vozidly. Je pravdou, že jsme se momentálně dohodli, že umožníme průjezd průmyslovou zónu. Čekalo se na odtěžení depozitu nebo deponie hlíny, která tam byla velká, ještě není odtěžena. Během týdne 14 dní by měla být odtěžena. V tu chvíli my tam pustíme dopravu nad 7,5 tuny. Dobře, vy jste říkal, že práce probíhají podle harmonogramu, tak si jenom zopakujme, kdybychom se po tom úseku dotčeném mohli projet. Podzim v roce 2024 by měla stříhat páska a měla by být umožněna. To je krásný termín, rok a půl to určitě vydrží i Holešováci, i ostatní dotčené obce. Přesně tak. Pojďme se podívat na D55. Tam se prostě dějí velké věci kolem Starého města, ale v nejbližších dnech se má zahájit stavba mostu přes Moravu, což je určitě klíčová stavba. Takže začnu těma úsekama, které běží. Jsou otevřené tři úseky té dálnice D55 a ty běží podle harmonogramu. Opět podobné problémy, obce, průjezdnost. Samozřejmě to vždycky tyhle velké stavby sebou nesou. Nicméně zítra stříháme nebo zahajujeme stavbu mostu přes Moravu v Napajedlích. A ten samozřejmě most je to ten poslední úsek na našem území Zlínského kraje. Tímto mostem začíná, ale ten most má svoje technologické pauzy, takže je to nejdelší část té stavby. Víme, že tam máme nějaký problém s křížením dálnice D55 a železnice, někde před Spitihněví. Tam ten problém je trošku komplikovanější technicky, ale řeší se to, věřím, že to nijak nenaruší ten harmonogram té stavby. Takže doufáme, že to všechno proběhne tak, jak má. A u této stavby, jaký je ten horizont toho, že ze Starého města svezu až vlastně na odbočku do Zlína? No tak zkusme, no. 28. To bude úplně čisté. Vy jste mluvil o problému s křížením železnice. Dá se ten problém trošku líp popsat pro nás lajky? Dobře, zkusím to vysvětlit, jak to je.
V době, kdy se řešilo to územní rozhodnutí a stavební povolení, tak obec nebo obec Pitichněv mělo problém s tím, že původně to bylo navržené, že ta dálnice půjde přes, přes tu železnici. Velký odpor proti tomu byl, takže vymyslel se řešení, kdy to půjde pod tratí. Nicméně, ano, při tom projektování zvítězila firma, která řekla, ano, my jsme schopni to nachystat, udělat nějaké technické řešení, není úplně jednoduché, není úplně levné. Všecko se připravilo a teď se dělali nějaké geologické průzkumy a zjistili, že tam to podloží ujíždí. Jo? Což pro tady toto řešení je velmi komplikované, takže vymýšleli nějaké rozpěry toho zářezu a tak dále. Je to fakt jako technicky složitá věc. Uvidíme, možná to řešení se najde. Nicméně ve chvíli, kdy ta stavba nebo ten úsek měl stát 2,5 miliardy a už teď je v rozpočtu navržený za 6 miliard, tak už se ŘSD začíná kroutit, že už to je mimo nějakou... A jestli se nevrátíme k tomu řešení přes... Uvidíme, jak teda ta Pitichněv se k tomu bude stavět, protože to je taky na projednání, ale uvidíme. Hledá se technické řešení. Poslední třešnička na dortu, co se týká těchto staveb, je přímo ve Zlíně. Uh-huh. Proti těmto dvěma je zanedbatelná, nicméně vzhledem k tomu, v jakém místě křižovatka Březnická je, je to určitě velmi významný stavební uh-huh. projekt, na kterém se kraj podílí. Uh-huh. Ono je to združená investice města a kraje. Město samozřejmě tu silnici druhé třídy, ta je krajská, tak v podstatě my opravujeme ten úsek od křižovatky z 1/49 až po zimní stadion. Nahoru už to máme hotové. To je naše činnost. A jejich činnost je vlastně řešení celé té křižovatky Mostní Březnická. Samozřejmě je to investice za řádově 110 milion, kde 15 milion je našich 95 města. Takže gro visí na tom městě. Máme samozřejmě jednoho dodavatele společného. Nicméně bylo tam nějaký 14-denní sklus. Samozřejmě jsou to ty lhůty na těch úřadech, klasika. Zlín, město Zlín byl trošku naštvané, že jsme s tou informací vyjeli příliš brzo, ale naopak my si myslíme, že to bylo správně, protože ti lidé na to byli připraveni. Už nikdo nebyl překvapený, že se potom ty uzávěrky udělali. Momentálně to je tak, že nahoru je to povolené jednosměrně a dolů se jezdí přes Kudlov. Přes Kudlov. Kdy se svezeme po nové křižovatce? Mělo by to být na podzim tohoto roku. Na podzim. Řekněme listopad, začátek listopadu. Byli jsme na silnicích, ještě se na ně vrátíme mimochodem. Ale pojďme se podívat na koleje. Je v nějakém dohlednu, že se opět obnoví přeshraniční provoz tratí Horní Lídeč Puchov a potom té druhé trati přes Vlárský průsmek do Horného Srníka. Určitě ano. Já když jsem nastoupil tady na tu funkci svoji, tak na mě se lidi začali hrozně obracet, proč se historicky někdy pár let zpátky vůbec toto zrušilo. Jo? Takže my jsme samozřejmě začali hledat nějaké řešení. Není to úplně technicky jednoduché, nicméně udělali jsme kolem toho nějaké zásadní kroky a pak do toho vešly volby na Slovensku, kde se měnili župani. Nicméně ten stejný, který to s náma rozjednal, tak vlastně vyhrál, obhájil ten post, takže jsme začali pokračovat v těch dalších jednáních. Nicméně u nich ten systém je malinko jiný než u nás. U nás vlastně kraj odpovídá i za železnici, za tu veřejnou dopravu. Na Slovensku je to ministerstvo dopravy. Takže my jsme začali jednat, dokonce osobně jsem zajel na ministerstvo dopravy, kde jsme se dohodli. Oni teda měli nějaký data z té historie vytažený a oni tvrdí nám, a my je o tom musíme přesvědčit, že ta druhá bylnice Vlárský průsmyk má taky smysl. Mm. Oni podle jejich čísel nedává smysl. Mm. Samozřejmě Horní Lídeč Puchov je úplně jiný. Tam teda chtějí, my jsme tam, dokonce už jsme dali nějaké požadavky obou stran dohromady a už se ladí podle mě i jízdní řád. To už je tak daleko, že ladíme jízdní řád. Já věřím, že pokud budeme hodně šikovní, že bychom mohli od
prosincových změn jízdních řádů najet na spolupráci se Slovenskou. To by byla horní lideč Puchov. To by byla horní lideč a horizont plus rok. Toho, té vláry plus, plus rok. Mm-hmm. Ještě jedna železničářská otázka, mm-hmm. Vizovice. Otrokovice-Vizovice. Otrokovice-Vizovice, je tam posun? Tady bych strašně vyzdvihl práci Libora Lukáše, který dlouhodobě vede koordinační schůzku, kde všechny kraj totiž na tom není vůbec nijak neparticipuje. Mm-hmm. Jediný, co je, tak my pak platíme tu dopravu, která potom jezdí. Ale, takže je to investice správy železnic, města Zlína a teď do toho vstupují dva investoři, kteří vlastně tady na tom, v tom regionu působí, a to je Z Group a Cream. A tito čtyři se musí nějak dohodnout, protože všech se to dotýká. Je tam výstavba té správní budovy železnice a tak dále. Autobusové nádraží by tam mělo být. Je to velmi komplikovaná stavba a jenom díky Liborovi se to malými krůčky pořád posouvá. My teda věříme, že 26-27 by se mohlo začít. Je to teda obrovská, je to 11-miliardová stavba, takže to je něco fakt unikátní. 26-27 začít, to nevím, jestli se vás mám zeptat, kdy to skončí. To je stavba na 2-3 roky. Na 2-3 roky, takže do roku 30. By jsme mohli být... Dobře, že to máme na záznamu, pane náměstku. Ano. Já jsem říkal, že se ještě vrátíme na ty silnice, takže vás poprosím, jestli byste mi řekl, jak dopadla zimní sezóna 2023. Uh-huh. Ona byla mírná, takže možná tam se něco ušetřilo. Není to tak úplně. Není to tak? Co se týká výkonu, tak byla jako kdyby průměrná. Co se týká cen, ale byla spíše nadprůměrná, protože ty ceny pohonných hmot vzrostly. Takže řádově nás stála ta zima 132 milionů korun. Takže jsme, je to spíše nadprůměrné. My jsme začali ten rozhovor těmi velkými liniovými stavbami, které se dotýkají i tranzitu Zlínského kraje. Nicméně ty dvojky a trojky cesty se dotýkají našeho každodenního života. V jakém jsou dneska stavu? To je zajímavá otázka. Kdyby bylo na mě, tak já říkám, jsou ve špatným. Ale my máme koeficient 3,37. Je to 1 až 5. Jo? Průměrná kvalita našich cest je 3,37. Ve Zlínském kraji. Průměrná v republice? Já to řeknu jinak. Jsme nejlepší v republice. A jejku. Tohle číslo je nejlepší v republice. Čili všichni ostatní jsou na tom hůř. Ale ty cesty nejsou v pořádku. Já vám jenom řeknu, já mám 1778 kilometrů silnic druhých a třetích tříd a já mám 600 kilometrů v havarijním stavu. Takže je to špatné, je to velmi špatné. Já teda v letošním roce půjde do silnic druhých a třetích tříd historicky nejvíc peněz, kdy šlo. A věřím, že v příštím roce to bude ještě víc. Pane náměstku, děkuji za váš čas. Dneska jsme probrali silnice a železnice. Veřejnou dopravu v kraji si necháme na příště. To je další hodina. Ano. To je na dlouho, takže to si necháme na příště. Ať se vám podaří získat všechny ty peníze ze SFDO, ze všech možných evropských fondů. No a ať se brzy svezeme po všech možných nových komunikacích. Jo, děkuju. Mým dnešním hostem byl náměstek hejtmana Zlínského kraje Radek Doležal.